Zdraví vás Pavra.cz z MB2. Vítejte u kratšího tutoriálu na F14, kdy si dokončíme to povídání o radaru, završíme to tedy datalinkem. Datalink vám bude sloužit k příjmu a odesílání dat mezi letadly, mezi AVAXem a letadlovou lodí. Díky datalinku dokážete vidět situaci o dost lépe, protože se vám budou promítat na TIDu informace o přátelských nebo nepřátelských cílech. Zároveň tam uvidíte i další dodatečné body, které si můžete tady do mise vytvořit. A například pomocí datalinku můžete si třeba synchronizovat trať a nebo přistávat v automatickém režimu na letadlovou loď. Tak, F14 má systém Link 4 v sobě zabudovaný, který má dvě modulace, a to modulaci A, alfa, ta vám bude sloužit na přenos informací z AVAXu nebo z letadlové lodě a vlastně díky tomu uvidíte až 8 cílů, který vám dokáže AVAX poslat a pro vás identifikovat. A zároveň z AVAXu dokážete vidět ty waypointy datalinkové, které si dokážete vytvořit v editoru mise. A link 4A je také náchylný k rušení, ovšem to tady v DCSku nemáme. Naproti tomu datalink, který je mezi letouny fighter to fighter, náchylný k rušení není, ten má své lepší zabezpečení. A je to tedy varianta C, Fighter to Fighter, Link 4C, a ta vám umožňuje mezi letadly, které jsou vytvořeny v editoru jako ROY, tak sdílet svou vlastní polohu a sdílet informace o cílech v počtu 4 kontaktů. Tak, ten datalink Alpha i Charlie nedají se zapnout současně, vy si musíte vybrat buď jeden nebo druhý. Tedy když budete mít možnost se připojit na loď nebo na AVAX, tak budete určitě volit datalink taktický. Ten datalink z pohledu pilota není potřeba nějak nastavovat, právě si tady jenom ukážeme, jak často říct, co má co kde vybrat, co kde nastavit. Ale v případě v nákoleníku je možnost pak vidět ty UHF-kové frekvence datalinku. Co vám vlastně na tom tiru přibude, tak to bude kompletní HAFU symbol. Tedy symbol, který má dvě poloviny, vrchní a spodní. Na té vrchní polovině vidíte informace z vašeho palubního radaru a ve spodní části toho HAFU symbolu jsou informace z datalinku. Tedy pokud tady vidíme ten symbol zde, tak máme vlastně kompletní informace o cíli, jak z palubního radaru, ta vrchní polovina, kdy máme tady symbol střížky, což je cíl identifikovaný jako hostile, jako nepřátelský, a zároveň je v datalinku tento cíl taky identifikovaný jako nepřátelský, a to vidíme tím HAFU symbolem spodním jako trojúhelník, který máme kompletní diamant. S tím, že svorka je reprezentována jako neznámý cíl, neznámý, a půlkruh je přátelský kontakt, tedy přátelský letoun, jako třeba tady. Ale ještě jsme ho palubním radarem neidentifikovali. Tak, v editoru mise si můžete do F14 dát datalinkové waypointy nebo cílové body. V manuálu na stránce 378 máte tyto zkratky, které napíšete v editoru mise do kolonky navigační cílový bod, což je tady tenhle ten čtvereček. Tedy vlastně standardně, pokud je zkratka v komentáři ST, tak je to surface target a to máte načtené v letadle. Ale když tomu dáte tu předponu DL, tak je to datalinkový surface target. Tedy to je 14, tam má těch waypointů daleko více, ale tenhle ten waypoint datalinkový surface target se vám zobrazí jedině, až když se napojíte
na VAX nebo na letadlovou loď. Tak, aby vám fungoval AVAX, tak jenom u něj zkontrolujte, jestli má úkol nastavený jako AVAX a že má zapnutý APLRS na ON. V lodi není potřeba nic. Tak, aby vám fungoval datalink mezi letadly vlastními v ROI, tak je potřeba mít tady nastavený ROI až tady do maxima 4 letadel, což je i v reálu, že datalink fighter to fighter pracuje se 4 participujícími letadly. Takže funguje to zatím v multiplayeru, ten fighter to fighter, nikoliv mezi AIčky. Koukal jsem mi to nahlášení jako bug a už je to nějaký 6. měsíc, co to takhle asi nefunguje. Ovšem aspoň u těch wingmanů uvidíte jejich polholuhů, ale neuvidíte, že mají nějaký radarový cíl, který by vám poslali. Tak, koukneme na to, jak to tady vypadá v sedačce. Nás Chester nerušil. Tak, a na té obrazovce vidíme tady naše body, které máme v letadle Waypoint 1 a 2 a tady máme Surface Target. Takže jakmile Chesterovi řekneme, aby nastavil datalink, například na letadlovou loď, kterou tady máme, tak tam uvidíme i ty další Waypointy, další cíle. Tak, v prostředním kruhu tedy toho menu uvidíte, na co je momentálně ten datalink nastavený, který je nastavený na taktický režim, tedy ten Link 4 Alpha a má frekvenci 312. Tady je to vlastně set mode, datalink, systém taktický. Tady máte fighter to fighter. A my si teďka vybereme hosta, na kterého se připojí tady na letadlovou loď, která je tady v nákoleníku touhletou UHF-kovou frekvencí. A během chvilky, až nám to tam čistě nastaví, nám tam naskočí informace o cílech i ty waypointy, které jsme si z editoru mise nastavili. Tady na stránce 214 ještě vidíte ty dodatečné symboly, přeškrtnutý surface target i přeškrtnutý fixed point. Stejně tak jináčí symbol pro waypoint a zde máte potom na letadlovou loď symbol datalinkový symbol pro letadlovou loď. Tady se liší tím přeškrtnutím, tady takto vidíte tu loď na reálné pozici. Takže to nám zde přibylo, vidíme tady vlevo přátelský kontakt, který nám posílá letadlová loď. A zde vidíme vlastně ten kompletní symbol ve spodu z datalinku jako nepřátelský a vrchní symbol, že nám ho Chester identifikoval v TVSu jako nepřátelský. Tady máme vpravo další nepřátelský kontakt z datalinku. Tady vám to rozšíří to situační podvědomí, navíc když k tomu ještě aktivujete Ground Stabilized a zažádáte si AVAX o picture, požádat o obrázek, tak tím, že mám bullseye waypointu 2, tak si to jenom překontrolujeme. Takže na kurzu 3.3.0 od waypointu hned máme to nastavené na sever, ten Ground Stabilized, tak to sedí, dálce 30 a druhý cíl je kurzem 0.3.0 od bullseye 50 mílích. Ano, tady ho vidíme. Tady je ještě ta letadlová loď a další přátelské cíle. Ukazují se tady nám i ti wingmeni. Takže takto by byl datalink taktický, když to přepneme na fighter to fighter. Fighter.
Tak pozice nám teďka zmizí. A ještě je potřeba nastavit frekvenci pro spojení tedy s ajíčkovými wingmany. Takže set frekvenci. A ajíčka mají 3000. Tady AI, fighter to fighter. Tady když budete letat v multiplayeru a budete mít kamarády v kompletní posádce F-14, tak musí ten Rio, ten živý Rio, vědět, že nemá nastavovat větší hodnotu než tu, kterou máte tady pro Chestera v tomhle konáči, tedy nejvíc než 3000,7. Tak, já se tady napojím a tady mi naskočí symboly půlkruhu pro ty přátelské stroje, které mám teďka levo i vpravo. Ovšem, když jim řeknu, ale zapni ta radar. Tak, stejně to nefunguje. Začnou mi tady hlásit polohu o kontaktu, o kterém vůbec nemáme tušení. Musíme se ho stejně najít, takže i když wingmani vidí, tak nám data link nefunguje. Takže, takto bychom měli rozebraný data link z pohledu pilota. Poslední tutoriál už bude z pohledu pilota jenom na pozemní munici. Tak jo, to by bylo všechno, díky za pozornost, kdybyste měli nějaký dotaz, tak se ptejte v komentářích nebo přijďte na TeamSpeak MB2, případně napište, je něco špatně, je to potřeba opravit, že to funguje jinak. Tak to budu taky rád, když se i ostatní hráči budou podle vás řídit, kdybych náhodou udělal nějakou tipku, tutoriál. Tak ještě jednou díky a mějte se.